máme tu pro rozhovor domácího trenéra pana Karla Kudliše. Takže pane trenére, jak byste zhodnotil dnešní utkání? Dnešní utkání, to je to asi těžký hodnotit, ale Třinec ukázal, že svou sílu má. My jsme museli dotahovat, Třinec šel do vedení. Myslím si, že zápas byl hodně vyrovnaný, ukázal nám, že s Třincem ten boj i o tu záchranu bude samozřejmě těžký. Ukazli si bod, což na tu dalekou cestu je pro ně plus. My jsme mohli rozhodnout 5 vteřin dokonce, nedali jsme, to se stává, prostě musíme jít makat dál, teď jdeme na jesení pro Ostravy, takže my se musíme připravit na další zápas, tenhle je za náma, máme jenom bod, vytěžili jsme zaplet pámu, furt jsme prohrávali, takže aspoň ten bod je zlatý pro finále. Takže máte po 4 zápasech máte 2 body, jak byste zhodnotili vlastně ten začátek té sezóny? Tak začátek sezóny teď hodnotit těžký. Měli jsme 3 těžké utkání a tenhle zápas dneska s Třincem jsme prostě měli zvládnout a měli jsme urvat 3 body a bylo by nám veselý. Teď máme bod, samozřejmě počítá se, jsou pod náma týmy, které ještě nemají žádný bod, takže musíme makat dál a musíme jet. No, teď prostě nám ta sezóna začala s Třincem a teď se ukáže, jak na tom jsme. Dost lidí překvapila vlastně šíře dnešní sestavy, že jste nominoval vlastně dohromady 3 čtyřky. Proč jste vlastně zvolil takovou poctivě všecko, tak prostě třeba my jsme byli spolu, je to dobrá parta, tak prostě jsme to chtěli zkusit, ty 2 čtyřky, které hrajou stabilně, doplnili kluci, kteří prostě měli zranění, nehráli, dorazil Šafář Honza, takže proto ta nominace všech hráčů a myslím si, že je to dobrý, když prostě ten tým je pospolu a vlastně všichni v té kabině tím žijeme a je to důležitý pro to, aby prostě ta parta byla ucelená. Samozřejmě během hry nám ukáže ta hra, co jsou schopní, nejsou schopní, někomu se daří víc, někomu míň. Ty hráči jsou trošku pod tlakem, takže ten výkon jejich musí jít nahoru a to si myslím, že by mělo níst ovoce, ale samozřejmě dneska jsme s tím trošku rotovali, zkoušeli jsme různé věci a bylo to někdy dobrý, někdy špatný.